Já vás vítám u dalšího videjka a dneska půjdeme se zajícem. Budeme to povraštit. Kde ho máme? Tady? Jo. Tady. Tak jdeme do lobby. Ale počkej, já jsem nechtěla mu nic dát na cestu. Upravíme. To není ono? Tohle ono? Máme tady nějaký offering. No, všechny úplně na hovno, ale nevadí. Jsem ready. Koho tady máme? A? Černoša tu je, tak je to dobré. Černoša s dětkem. A Megina. No, tak by to mohli dát ready, aby jsme mohli vyrazit. Samozřejmě dědek to zdržuje, to je normálka, že? Není se s čemu divit. A Černoša taky. Ježíš. Dávám jim 3 sekundy. Ty už uběhli. Černoša si to rozmyslela. Tak počkáme, co nám sem ještě naskočí. Další dědek. No to mě poser. 2 dědci. To bude hra. Má pěkné červené tričko ten Jake, no. Ten půjde jako první. Zas to budu ty děti zdržovat, chápete to? To nevadí. My se potom uvidíme. A? Uvidíme přímo ve hře. Ještě počkám, ještě jim dám minutku. Nic? OK. Takže se uvidíme ve hře. A uvidíme, jak to dneska Lulanda pohoní. Tak, a jsme tady. Toto je Lulandina nová mapa. Tak uvidíme, jak se jí tu bude dařit. Ježi, já už jsem zapomněla, lidi, jak se to zase háže, to se krá, ale nevadí. Během hry na to dojdeme. Tak kde je máme prciny? A mě zase budou lítat na ten barák, že? To je... A jsou tam. Hele, Henny, ty kurvo. A já zajebla jsem ju. Vzpomněla jsem si, jak se to háže. Jaká šla. Vidí, kam to vede? Počkej, tady ne. Tady za rohem. Tady, Jakeu. Uhu. Na moment. Jo, tak ten šel tudma. Vy kundy, vole. Ty smrde. Ty vole, gramlavá svině. Lulando, pojď pohoně. Meginu. Piču, co jsem to kurva udělala? Dobrý, ne? Šlak mě trefí. Henny. Makej. Zajíc pomalý. Tady. No konečně. Tak ještě si vem nějakou tu sekírku. Pojď. Ještě mám dost. Tak. Kde máme ten hák? Jo, mažu přímo tady, tak pohoda. Neboj. Nějakým to nejde, jsou asi nějací nervózní. Víte, tomu se tam leze. A? Blbečku! Tak teda. Počkej, dědek, bacha, dělá na dětka. Já si jdu pro toho Jakea. Mně to jedno, klidně si sundejte. Já jsem říkal, že kudy půjdeš aj ty. No, tak pojď. Ty jsi to tak krásně chytl. Bych ani nevěřil, že to na tebe tak hodím. Už se blížíme. Tak. Číslo 2.
sekerky. Tak. A kam šli? Teď oni chodili všichni spolem, že? Tu sundali tu pizdu. Myslíte, že půjdou sem? Bych to tu měla trochu pohlídat. Prdím na to. Jdeme. A, tady je. Je tady. Když ten zajíc, to se zasekne. Kde je? Ty vole, tady někde byl? Viděla jsem, že tady utekla za ty kameně. Prdím, jdeme dál. Jo, dobře, tak, už jste si ho sundali. Já se vrátím, jen se nebojte. Dětku skurvenej je, vole. Je ten Jake. Jo, ten šel tudma. Jo, ten se tady má belhá, her je. Ty si zasloužíš další sekeru. Jakeu. Ty vole, já mám gramla v ruku. Zkusíme to nadběhnout. No jasně, já tady posekám aj stromy. Všechny ale. Pojď. Tak pojď. Pojď, kočičko. Doufám, že ten háček tady máš blízko. Máš, no vidíš. No pojď. Pojď. Tak já myslím, že ty to brzněte asi za sebou, no to říkám. Tak teď by to chtělo kolik generátorů? Ještě 3. Co tam tady robí? Co radši odpojil, kripl. Bože, to jsou kriply. Je potřebu sekery. Sekerky. Tady nebyly. No, oni drží už spolu, to je na hovno. Hele, jo, ten už je rozjetej. Jdeme na kopeček, jdeme na rozhlednu. Čistý vzduch. Ty vole, kde jsou? Ani tady? Či by odešli všichni? Hele. Tak tamhle, to jsou ráda, že mi dali vědět. Dobré. V pořádku. Já půjdu první sem, to je ten, který jsem tady zrušila, to je jasné. To serou, vole. To se ještě zmrde. To mi chcete říct, že dneska máme teprve prvního, jo? Hene! Dědek jeden skurvenej. Ty jsi měl štěstí víc jak rozumu. Hajzle, vole. Kriplovsky. Uchrchlanec, vole. Skurvenče. No pojď. Teď jsi na hradě, ty. Hvězdo. Tak, odnesu ho sem. Dívej na tu Meginu, na tu kundu, jak to tam spravuje. Dívej ti taku na peru. Uhni. Ten ti to piču pomože. Kde jsi stup? Kde ten starý? Tak jsou slepá. Hele. Blbe.
jdu do skříně. Pro sekerečky. Pardon. Kam půjde? Ještě dva generátory. Bych potřeba by tento cipl. Tak tady ma nejdou. Hele, Meky na vole. Ty, feno. Kdyby jako tam jebnu, vole. Do hajzlu, dědek nepůjde, vole. Do hříky půjdeš. Tak akorát. Doufám, že jsi byl už v té druhé fázi. Brouku. No pojď. Megině to nevyšlo. A ty se stále zašprcl? Musíš být ale nasranej, že? Tak nebyl v druhé fázi. A ta šla kam? Hazel! Ty vole, no to je to možné? Děvko. No běžte, utíkejte, no abyste nezmeškali náhodou. Jsem to nestihli. Ale šli sem. Určitě. Tak. Trošku vám to poničíme. Tak který to teďko Maturanu dostal? Megna nebo ten? Počkej, já se vemu sekery. Hele, tady určitě jsou někde. A co jste si tam nechali? Dědek. Ty feno, ty vole, teď jako másnutá půjde, vole. Na periu. Do řiti. To říkám. Tak pojď, ty už tam jednou byla, tak ty už víš, o co jde. Ty vole, kde máme ty háky nejbližší? Tak daleko? Tak ono to není až tak daleko, ale... To tady za rohem. Jediný dědek zůstane. Pojď. Tak. Ty už budeš mít taky druhou fázi skoro. Chill. Dědek už určitě hledá poklop, ta svině. Tak. Kam půjde? A ještě mi nehodil za celou hru ani palety na nohu. Kde? I na druhé straně. Nestíháš. Kde je? Nevidím ho. To je už taky mrtvá. Ale on bude někde tady. Možná. Kde to máme ty generátory? Tady je jeden. Tady poklop. A prdele. Jedo, pojď. Pojď se ukázat. Byl tam? Já se na to stupnu, ale to mi prd pomůže, že? Ještě budu stát 3 dny, tak... Jdeme se rozhlídnout. On je... Není raněný, ty vole, to je jediná nevýhoda, není raněný. Já ho neučuju. Tak lidi, příště do komentářů, koho mám dát do dalšího videa. Hej! S kým to zahrajem příště? Dneska je to Lulanda, to víte. Táta mě baví. Ty vole, už jsem to obešla. No, tak tady zprávoval. Dobré, tak to je výhoda pro nás, nebo ten poklop je až tam vzadu, tak. To bych ho ještě mohla chytit někde.
možná vrány. Kde jsou ty východy? Jo, až hen. A ten druhý? Ten je hen. Co myslíte? Já by ním by šla určitě sem. Ten je jasný, ten strhne hajzl. Jo, už to otvírá. Kriple. Doufám, že tady ještě ten poklop tě zastřelím, vole. Ty vole! Tak kama? Tama nebo tama? Hajzle, krpatý. Se mi dá říct. Ty vole, tam musí být ten pařez, ty vole, mě zdrhne do toho poklopu, ta kunda. Pohni, zajicu. Ty vole, kde ten? Kde to je, kde to je, kde to je, kde to je, kde to je? Do hajzlu, hajzle, skurvenej, nechytnul. O bože, tak jsem mu mohla dát do toho šňupáku. Slabota. To byla slabota. No, kaž kolikátky to byla, ale ten byl to? Ten byl drsnej, ten dědek, to je jasný, tož to poznat. Že to není žádný ten. Dobrý, takže já se loučím s vámi, uvidíme se u dalšího videjka, ale do komentářů si vyberte, koho chcete s kýma mít. A ať si nevybírám jenom já pořád. Takže se mějte a čus!